dneska z nového videa a tohle video bude velmi speciální. Dneska si otevřeme tenhle Special Collection Box Pokémon Go Team Valor. Wow. Já osobně hraju Pokémon Go nějakou dobu a upřímně nehraju za Team Valor. Prostě Team Valor byl prostě jediný tým, který byl v tom obchodě nejmenovaném prostě byl a za hodně slušnou částku. Já si myslím, že se na to rovnou můžeme vrhnout. Máme tady pin, kartu trainera a 6 boostrů. Myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Rita, let me show you how we take care of the creature. Go, Rita! Tak máme to, ale mám tady extrémní bordel, takže to mě vyhodíme do háje. Vlastně to Team Valor, to už jsem říkal, ale nejsem vlastně fanoušek Teamu Valor. Je super, máme tady nějaký kódík. Jasně, takže si to rovnou vyndáme. Podle mě je už jako Pokémon Go docela už drahá edice. Takže naše Chase je kámo prostě ve starovým Mew, o tom se jako nebudeme jako o čem bavit, prostě to chceme. A nebo prostě jakéhokoliv vlastněkoliv starter. Pěkný pin. A ještě tady máme promokartu trenéra týmu Valor. Ty vole, já to nechci zničit, tu kartu. Okay. Co hodíme do obalu hnedka. Hop. Co hodíme sem. A už se můžeme vrhnout na těchto 6 balíčků. Na to můžeme vrhnout, máme tady všechny balíčky. A začínáme prvním balíčkem. Vlastně, to je ještě vlastně z éry Sword and Shield, takže tady ještě bude Card Trick 4, který jsem teda nedělal pěkně dlouhou dobu. Pidavě tady. No, tak. Hop. Kódík. Otočíme, podíváme. 1, 2, 3, 4. Ježiši. Tak, mě to spadlo. Kde jsem Troutba? No tak. Jsem teda hodně posral. No. První balíček se nepočítá, ten byl teda dost mizerně otevřený. Druhý bude lepší, doufám. To otvírám ve stoje, tak mi to prostě nejde, nebo mám to tím, že mám spocené ruce jak hovado. No nic. Vlastně 1, 2, 3, 4. Co je se mnou špatně? Já to furt dělám špatně ten card trick, nebo tady fungují nějaké jiné pravidla. Takže Pupitar, Pokestop, Slowbro, Ohnivá energie, Natu, Ambipom, Slowpoke, Onyx, Charmander, Venusaur, OK, a Holozapdos, nice. Takže hop, poslední 4 balíčky. Ten první balíček jsem otevřel úplně příšerně, takže snad to bude lepší. To se nedá otevřít. Tady funguje jako nějaké jiné pravidla, nebo já to asi pojedu bez card triku. Ach jo, to vystřihneme. No, nůžkama to asi vezmu. Ježiši. Prostě Numa, Alon Raticate, Tranquil, Larvitar, Pidoof a Hologarados. Pokud tady nebude žádné Včko ani nic, tak budu teda solidně naštvaný.
možná toto ani nevydám, toto video. Ty Pokémon Go boosty se prostě nedají otvírat. Takže Eevee, Pikachu, nice. Nice Squirtle, Spinarak, Wimpod, Reversal, Eevee a Včkový Alolan Executor, jako v pohodě, klasické Včka booster. A potom tady máme ještě Charmelona a Incubator. Takže dneska si dáme nějakou kartičku do slívy. Hop. A tady poslední 2 balíčky už jenom. To prostě jdu bez kart triku, no, tak. Jedu. A tady je vlastně jenom jedno reverzolo, že? V těch nových edicích jsou 2 reverzola. Bidoof, Wimpod, Bidoof, Magikarp, Melton, Moltres holo a... Není to Secret Rare Pikachu holo? Není to Secret Rare holo Pikachu? Není to náhodou Secret Rare holo Pikachu? Já možná si hraju týkat na debila, já to prostě to hodím do slívy. Ale jako... Je to možné? Já jsem prostě debil, jasně, tady máme nějaké super kartičky, jasně, Xatu a Trainer. Poslední balíček, Hollywood, já jsem si říkal, jako, pokud je Secret Rare holo Pikachu, tak jsem docela jako rád. Poslední balíček. Natu, Ambipom, Slowpoke, Beryl, Spinarak, Radiant Blastoise, ty vole, jste se asi posrali, ne? Radiant Blastoise a holo Sylveon. On mě padl hovno. Ale Radiant Blastoise, to podle mě možná i něco bude stát. Ale ten Radiant Blastoise je možná jedna z nejvzácnějších karet v celém setu, mám pocit. No, nevím, nejsem si jistý vůbec. To byl vlastně první Radiant, já jsem dřív vlastně měl Radiant, ale už ho nemám. Takže vlastně nic moc úplně mega dobrého nám nepadlo, ale padly nám tady 3 karty vlastně a tady tento holo Pikachu, takže nevím, jestli mě to vyplatilo, ale jde to, otevřel jsem to, mám Včko a Radianta Blastoise, což je podle mě asi docela good a holo Pikachu, tož nevím, jestli je to vzácné nebo není, můžete napsat do komentářů a čau!